Dobrý den, já vás všechny srdečně zdravím a vítám vás na dnešní webináři. Tématem dnešního webináře je porovnání danění SROčka a fyzické osoby ve formě podnikání OSVČ. Připomínám, zase budeme moc rádi, když budete sledovat náš kanál, dáte tomuhle webináři like a pokud máte nějaké dotazy, tak je prosím pokládejte do chatu, já se budu snažit na ně během toho webináře odpovídat. Berte prosím takže i ty materiály a ty příklady, které dneska na webináři budeme probírat, tak jsou tedy podle současné legislativy, to znamená podle legislativy roku 2023, případně 2024, ohledně těch věcí, které jsou známé a které nám prostě v tom konzolidačním balíčku prošly. A já jsem těch příkladů tam měla více, ale trošku jsem je zjednodušila, protože vlastně ne všichni asi jste účetní, spíš pracujete, podnikáte, takže berte to tak, že samozřejmě, kdybychom probírali úplně všechny detaily, počítali prostě úplně všechny možné varianty, tak si myslím, že bych vás uvařila a cílem toho webináře je, abyste získali nějaký takový základní. Přehled o tom, jak to funguje, co byste měli znát, když třeba už podnikáte jako fyzická osoba a zvažujete, že byste třeba začali fungovat jako SRO, anebo třeba jste zaměstnání a teď se rozhodujete, jestli vůbec podnikat začnete. Než se podíváme na nějaká konkrétní čísla, tak určitě je důležité zmínit nějakou tu teorii na začátek, abyste věděli vlastně, jaké možnosti danění OSVČ a Právnických osob, asi nejčastější té formy toho SROčka máme. Osoba samostatně výdělečně činná může v současné době fungovat v několika režimech. Může být v režimu paušální daně, kterou máme teďka aktuálně pro rok 2023 ve třech pásmech, a ta tři pásma zůstávají pro rok 2024 ta právnická osoba se může rozhod, ta fyzická osoba může vést paušální výdaje podle typu podnikání 40, 60 a 80 U té paušální daně jenom připomínám, že v režimu paušální daně jste v situaci, kdy nemáte jiné příjmy, než je to OSVČ. To znamená, ti z vás třeba, kteří pronajímají byt, mají někde nějaký částečný úvazek, ze kterého se odvádí pojistné, tak nemůžou být v tom režimu paušální daně a obvykle volí tu variantu těch paušálních výdajů. Fyzická osoba může vést i daňovou evidenci. Dřív se tomu říkalo jednoduché účetnictví, kdy vlastně realizujete nebo daníte podle toho skutečného příjmu a výdaje. To znamená, evidují, evidují, se skutečné příjmy a skutečné výdaje a na základě vlastně toho vzniká ten základ daně. U té fyzické osoby, ať už vede tu daňovou evidenci, případně realizuje ty paušální výdaje, tak je důležité vždycky myslet na to, že fyzická osoba daní podle toho, co jí bylo zaplaceno nebo to, co, byla zaplace, to, co, nebo to, co zaplatila. Takže třeba konkrétně, v těch, kdybyste si počítali ten režim té paušální daně, do kterého pásma spadáte, tak rozhodně Zaplacené faktury, nevystavené faktury. Stejně tak, když byste danili v režimu paušální daně, začnete podnikat v lednu. Třeba letošního roku jste začali podnikat a za prosinec vystavíte fakturu za služby, která vám bude uhrazena v lednu. Do příjmu se vám tahle faktura nepočítá v roce 2023, bude se počítat až v roce 2024. Jo. Takže pozor na to, někdy je to častá chyba, že si jenom sečtete ty faktury, zdaníte tím paušálem. Takže fyzická osoba daní podle toho, co jí bylo zaplaceno. Pokud tedy realizuje paušální daň, paušální výdaje nebo daňovou evidenci. Fyzická osoba se může rozhodnout, že povede účetnictví a to dobrovolně, případně potom povinně o to bratu 25 milionů. To dobrovolné vedení účetnictví pro fyzickou osobu si myslím, že určitě dává smysl, hlavně v případě, že to vaše podnikání je takové trošku košatější. Máte třeba nějaké provozovny, nakupujete, prodáváte zboží, máte hodně majetku, máte třeba i zaměstnance, tak to podvojné účetnictví, teď už teda se říká jenom účetnictví, vám dá mnohem lepší přehled o, o tom vašem hospodaření, o tom, jak se ta firma stojí. Ale v rámci účetnictví jako fyzická osoba samozřejmě už vedete nebo fungujete podle těch principů toho podvojného účetnictví. To znamená, tady nerozhodují příjmy a výdaje, tady rozhodují náklady a výnosy. Takže jenom buďte v tomhle opatrní. Já se často setkávám s tím, že se spolu třeba baví dvě fyzické osoby a dávají si rady k optimalizaci, ale jedna třeba vede Klasické účetnictví jedna má daňovou evidenci a pak samozřejmě ty rady, které přijímáte, jsou nesmyslné. A pak samozřejmě častá situace je, že se jako fyzická osoba radíte s nějakým jiným podnikatelem, který podniká jako právnická osoba a právnická osoba u nás vede pouze účetnictví. Právnická osoba nedaní žádným paušálem, právnická osoba právnická osoba e, nemá žádné prostě osvobozené příjmy a podobně. Prostě právnická osoba e, vede vždycky jenom podvojné účetnictví. Nejčastější varianta samozřejmě je to SROčko, ale někteří z vás třeba uvažují o akciovce e, a teďka je poměrně moderní e, i ta evropská společnost, kdy někteří podnikatelé se rozhodují pro tu evropskou společnost ze dvou důvodů. Za prvé, že můžou kdykoliv měnit sídlo v rámci Evropské unie a ten druhý důvod asi zásadnější je, že se domnívají, že kdyby se domáva, Máhali svých práv, takže u Evropského soudu mají větší šanci na úspěch než v rámci Českého soudnictví. Když už se budete rozhodovat, jestli fungujete jako fyzická nebo právnická osoba, tak samozřejmě velmi častým motivem nebo asi nejčastějším je, kolik teda zaplatím na daních, co se mi vyplatí. Ale než se ještě podíváme, kolik tedy zaplatíte na těch daních, co se vám skutečně vyplatí, tak byste určitě měli zvažovat ještě další proměné v tom vašem projektu. A to je třeba odpovědnost, protože jako fyzická osoba odpovídáte celým svým majetkem, ručíte celým svým majetkem jako právnická osoba. Ne. Není teda pravda, že někteří podnikatelé se domnívají, že pokud budou mít právnickou osobu, že se jich žádné ručení netýká. My vám spolu s tou prezentací pošleme i e-book odpovědnost jednatele firmy, abyste věděli, že jsou i situace, kdy ten jednatel, pokud se nechová jako řádný hospodář nebo zjednodušeně řečně tu firmu tuneluje a neplatí úmyslně svým obchodním partnerům, že samozřejmě tam nějaká ta trestní odpovědnost je případně i to ručení tím svým majetkem. Ale při té běžné obchodní praxi to není. Takže pokud bych třeba uvedla nějaký zjednodušený příklad, tak si představte, že budete fungovat jako fyzická osoba, budete dopravce, budete mít dva zaměstnance, budete mít dva kamiony a budete mít nějakého velkého obchodního partnera, pro kterého budete jezdit. A ten váš obchodní partner prostě zkrachuje, půjde do insolvence a dojde k tomu, že pokud máte třeba nějakou další splatnost, tak vám tam zůstanou třeba pohledávky za posledních půl roku, které vám nebudou zaplaceny. Vy se samozřejmě můžete domáhat placení od u soudu, případně se přihlašovat se svojí pohledávkou do nějakého konkurzního řízení, ale samozřejmě je úplně jasné, že když tam nic není, tak nic nedostanete. Bohužel ty obchodní partneři, kteří jsou navázaní na vás, to znamená třeba banka, která vám na ten kamion půjčila, pojišťovna, která vám ho pojišťuje, případně leasingová společnost, které ten kamion splácíte a vaši zaměstnanci, kterým posíláte tu výplatu, tak ti samozřejmě v okamžiku, kdy se dostanete do situace, že ten váš hlavní obchodní partner zkrachuje, tak oni ale nárok na ty své pohledávky mají a budou je po vás vymáhat. Jo? To znamená, bez ohledu na to, že jste se tady do té situace dostali bez svého zavinění, vy jste pořád se snažili a fun fungovali jste jako řádný hospodář a rozvíjeli jste to své podnikání, tak ale v tomhle případě ta pojišťovna by po vás to pojistné chtěla, banka by to chtěla a podobně. Jo, to znamená, mohli byste se dostat do situace, že třeba budete muset prodat svůj dům pro to, abyste uspokojili nároky těch věřitelů. A pokud uh, se tak nestane, tak samozřejmě i vy jako fyzická osoba pak uh, můžete jít do insolvence a tím vlastně to vaše podnikání a to vaše fungování je, uh, poměrně stíženo. To znamená, v tom případě, jakou chci řešit míru té odpovědnosti, tak já bych se sama rozhodovala podle toho, jestli budu mít nějaké zaměstnance, protože může dojít k nějaké škodě vašemu obchodnímu partnerovi a samozřejmě za tu škodu ručíte vy. Jestli budu mít nějaké zásadní subdodávky, které v určitém okamžiku, když mi třeba vypadnou, tak to může vést třeba k mému krachu. A pak samozřejmě i to, jestli vlastně ti moji obchodní partneři, jak jsem na ně navázaný, jakou realizuju tu marži a co se stane v situaci, kdy ten obchodní partner mi nezaplatí. Samozřejmě pokud máte to podnikání nějaké jednoduché, pracujete jako konzultant na IČO, tak tyhle ty varianty nezvažujete. Co je ještě jedna z variant, o které, nebo jedna z těch proměných, o které byste měli přemýšlet, a to je ten výhled do budoucna v tom smyslu, že teďka vyvíjím něco třeba zásadního, dělám nějaký zajímavý produkt, až to tak nějak budu mít, tak s tím půjdu na trh a budu hledat investory. Jako osoba, čo investora budete hledat těžko, to znamená, pak byste museli zakládat se ročko, vkládat tam třeba ty, ty věci, které máte v té fyzické osobě, třeba ve formě obchodního závodu a podobně, takže i dopředu je dobré zvažovat, jestli třeba to podnikání jste se do toho nepustili už s nějakým tím výhledem. A pak samozřejmě je to ještě třetí <coughs> situace, a to je, že někdy se stává, aspoň někteří naši klienti nám to říkají, že ti jejich obchodní partneři, že se jim nelíbí, že funguje jako fyzická osoba. Jo? Což samozřejmě tenhle ten požadavek je hodně nelogický, protože naopak, když máte partnera fyzickou osobu, tak z toho, co jsem říkala před chvilkou, tak vám ručí celý svým majetkem a když prostě budete. Chtít, tak z něj prostě vydolujete cokoliv. Uh, takže ten požadavek těch větších firm v tom smyslu, chceme fungovat jenom se saročkama, moc nedává smysl. Někdy to vychází z toho, že se třeba ty firmy bojí toho švart systému, takže pokud je ta vaše činnost nějaká třeba pravidelnější, tak, uh, tak to nechtějí řešit. Uh, uh, takže uh, samozřejmě, prostě tohle je spíš taková věc možná jako prestiže, ale samozřejmě víte, že pokud budete fungovat jako fyzická osoba, budete provozovat čerpací stanice, budete tam mít 10 zaměstnanců a majetky. Uh, a nebo jestli budete jednomužné SROčko, které nebude mít žádné zaměstnance, tak jako z titulu toho, té opravdovosti podnikání, ta benzínová pumpa dává větší smysl. Takže ten požadavek obchodních partnerů, Někdy úplně tak jako smysl nedává, ale často se to jako vyskytuje, že když pak těch obchodních partnerů máte víc, že prostě chtějí, abyste podnikali jako SRO. Nebo dokonce byli pláci DPH, i když to pro ně vlastně nic neznamená, protože když jim fakturujete bez daně, tak si stejně nic nevynárokují. Pokud byste tedy se rozhodli, že budete fungovat jako to SRO, tak samozřejmě v rámci toho SROčka asi jako tušíte, že to je tedy samostatná právnická osoba, má samostatné i čo, to znamená, uh, vy jste jeho společník, může vás být společníků víc, pak za tu společnost někdo jedná, to je právě nějaký ten jednatel. A zase těch společníků uh, může být několik, jednatelů může být několik. Uh, často se stává, že někdo, kdo podnikal jako fyzická osoba, si založí to SROčko a chová se pořád stejně jako ta fyzická osoba, to znamená, že si myslí, že všechny peníze, které jsou na účtu té firmy, jsou jeho. Uh, jak jsem říkala před chviličkou, právnická osoba je samostatný subjekt, vy jste na něj nějakým způsobem navázali, buď jako společník, zaměstnanec a uh, jednatel, ale ty peníze jsou z té firmy. To znamená, pokud uh, vlastně ten společník potom dostává ty peníze z té firmy, tak samozřejmě nejčastěji je to ten podíl na zisku. Uh, to znamená, ta firma vede účetnictví, jak jsem říkala před chviličkou, odečtou se výnosy minus náklady a vznikne uh, zisk, uh, výsledek hospodaření. Můžete se setkat i s tím druhým pojmem. Pak se ještě budete jako právnická osoba setkávat s pojmem základ daně, uh, kdy vlastně úplně neplatí že to, co vám leze z té výsledovky, když si jednoduše odečtete prostě náklady a výnosy, řeknete si, tohle je můj zisk, tak musíte ještě zohledňovat nedaňové náklady, a nejčastěji jsou to třeba nějaké pokuty, penále nebo repre, pokud chodíte s obchodními partnery na oběd, nebo třeba poskytujete zaměstnancům nějaké stravné na pracovišti a podobně tak benefity a tak, tak to jsou nedaňové náklady, které vám zvyšují ten základ daně. Je důležité, abyste o tom věděli, ale v tom dalším příkladě to nezohledňujeme, protože, jak jsem říkala už na začátku, chtěla jsem, aby to pro vás bylo maximálně srozumitelné. A z toho základu daně potom ta právnická osoba zaplatí daň. Z Prýmu právnických osob v současné době je 19 a od roku 2025 se nám bude zvyšovat na 21 To znamená, dochází tam k dvouprocentnímu navýšení. A čistý zisk po zdanění je ten zisk z té výsledovky minus uh, zaplacená daň. Vypočtená daň. To je ten zisk, který vy si jako společníci můžete rozdělit. A ještě předtím, než si ty peníze pošlete na svůj účet, nebo respektive stejně s tím, tak musíte zaplatit 15% srážkovou daň z podílu na zisku. U té srážkové daně tady to nefunguje, takže by ten celý zisk vám poslala firma a vy jste jako fyzická osoba pak někam odváděli těch 15%. Tu srážkovou daň platí firma pod svým ičem, platí v podstatě jakoby za vás a vy dostáváte na účet ty čisté peníze a tyhle ty peníze už se nikde nedaní, nikde se neuvádí a ani se nehlásí v tom bonzovacím formuláři z toho osvobozeného příjmu nad 5 milionů. Takže tady máme příklad. Kdyby ta vaše firma zjednodušeně prostě měla zisk před zdaněním milion korun, zaplatila daň z příjmu 190 tisíc, Nezvažujeme tedy, že měla nějaké ty nedaňové náklady, tak zisk k rozdělení pro vás je 810 tisíc a když si ho budete posílat na svůj účet, to znamená, že valná hromada nebo společník rozhodne o tom, že tady dochází k výplatě podílu na zisku, tak se srazí ta 15% srážková daň, v tom našem případě je to 121 500, ta se odvede na účet finančního úřadu a vám na účet přichází 688 500 korun a tyhle ty peníze už jsou zdaněné, jak jsem říkala, nikde se neuvádí, nikde nehlásíte. Ono je to vidět v tom účetnictví té společnosti. Samozřejmě, že hodně podnikatelů, a vždycky říká, no já prostě nechci mít žádný zisk, protože nechci platit žádný daně. A tak samozřejmě tady je to jako dvousečné v tom, že buď blbě fungujete a nemáte žádný zisk a třeba utrácíte peníze prostě nesmyslně za náklady, které nepotřebujete a pak se radujete, že tedy nemáte žádný zisk a neplatíte žádné daně, ale pak třeba nemáte žádné peníze. Já se občas setkávám s tím, že mi vždycky někdo řekne, že mu účetní v listopadu zavolala, řekla mu, vy máte velký zisk, kupte si a Auto, tak si pán koupí třetí auto, který nepotřebuje, jenom proto, aby neplatil daně. Přitom ta daňová povinnost je jenom 19 Jakmile to auto nakoupíte, tak automaticky vám ta hodnota klesá minimálně o čtvrtinu. To znamená, pokud to jako auto nepotřebujete nebo nepotřebujete další majetky, tak takhle ten výsledek hospodaření jako neoptimalizujte, to prostě radši jako zaplaťte tu daň a mějte, mějte nějaké čisté peníze. Skočil nám tady dotaz jenom k tomuhle, srážkovou daň platí firmy nebo já jako fyzická osoba platí firma. To znamená, z účtu firmy odchází 121 500 na účet finančního úřadu podle sídla firmy, ne podle vašeho bydliště. Firma za vás odvádí ti 121 500 a vám teda na účet přichází těch 688 000, jak jsem říkala před chvilkou. To znamená, a takže to je ta první situace, kdy vlastně někdo nechce platit daně z principu, říká si daně souzlo, tak já ty peníze radši utratím za věci, za které nepotřebuju a samozřejmě pak vás to víde mnohem dráž než daně. A pak je samozřejmě varianta, kdy ty podnikatele, když podnikají jako fyzická osoba, tak přemýšlí nad tím, jakým způsobem by třeba mohli ten základ daně té firmy optimalizovat, jak prostě legálně by mohli dostat ty peníze z té své firmy. A tam vlastně nejčastější problém je, že ten podnikatel vlastně přemýšlí nad tím, jak by jakoby odměnil sebe, jak by on ty peníze z té firmy získal. A já jsem vám tady připravila ty body. A vlastně můžete tedy mít ten podíl na zisku, to jsme si před chvilkou říkali, ukazovala jsem vám to na tom modelovém příkladě. Samozřejmě od toho roku 2025 ta daň z příjmu právnických osob nebude 19%, bude 21%. To znamená, v tom našem modelovém případě byste zaplatili o 20 tisíc navíc jo, v, tom, uh, příštím, uh, v tom v tom, dalším, uh, v tom dalším roce. Jo, to znamená jenom ještě, když se podíváte na tu tabulku, uh, tak jenom, abyste viděli, že když máte ten zisk přes danění milion korun, jako je to zásadní číslo, tak srážková daň, kterou odvádíte, je 121 tisíc, 190 tisíc, je daň té firmy, vy dostáváte 688, to znamená ty peníze, které v uvozovkách na cestě se zaplatí za ty dvě daně, tak jsou nějakých 300, 311 500 a to je vlastně jakoby cena za ten jeden milion, jo? takže proto jsem ten modelový příklad dávala i na ten milion aby se vám to dobře počítalo prostě vychází to na třetinu jo plus minus je to třetina ale no to není 19 plus 15 protože těch 15 platíte z nižšího základu daně než je ten milion takže vidíte prostě je to nějakých 31 Celých 2 plus minus je to, když vlastně budete vědět, že vaše firma vydělá x peněz, a vy, abyste ty peníze dostali k vám, tak vás to bude stát prostě 31,2 uh, Jako společník tedy se můžete obměnit tím podílem na zisku, který jsme si teďka ukazovali. Samozřejmě, vy jako společníci v rámci té své firmy uh, můžete čerpat i nějaké mzdy, uh, ať už ve formě třeba té jednatelské odměny, kdy ta jednatelská odměna může být, pokud je do těch 4 tisíc, tak je zatížené jenom zdravotním pojištěním na 4000 tisíce i sociální. Můžete mít v rámci té své firmy dohodu o provedení práce a můžete tam brát samozřejmě klasickou mzdu. Můžete čerpat ale i benefity, to, což ta fyzická osoba z hlediska toho zdanění, pokud čerpá nějaký nedaňový náklad, tak to nemá vliv vůbec na nic. U vás jako u osoby, když ta firma čerpá nějaké nedaňové náklady, ať už je to repre nebo benefity, tak nemají vliv na tu daň zaplacenou, protože jsem říkala, že ten základ daně se zvyšuje právě o ty nedaňové náklady, ale samozřejmě tím vám vzniká nižší částka, kterou si potom vyplácíte jako společníci a šetří vám to tu 15% srážkovou daň. Takže pokud fungujete jako SROčko, tak i nedaňové náklady jsou pro vás velmi důležité. U těch fyzických, když jste fungovali jako fyzická osoba, tak jste je vyhazovali, ale u té právnické osoby to nedělejte, protože vám vlastně přinášejí ten Efekt té daňové úspory. Ne 19 ta daň z příjmu právnických osob, ale 15 Můžete samozřejmě tedy čerpat ty benefity, můžete mít stravné, rok na stravné a můžete čerpat příspěvky na penzijní a životní pojištění do limitu 50 tisíc, které jsou dokonce daňové. Můžete mít cestovné. Nějakým způsobem můžete třeba firmě, ať, firmě, pro účely firmy, používat svůj soukromý automobil. Pokud ho máte jako fyzická osoba, pak vám náleží na amortizace a náhrady pohonných mod. Můžete samozřejmě vaší firmě pronajímat i nějaké prostory. Třeba máte doma garáž, kterou můžete firmě pronajmout, sklep na skladování, nebo částečně pracujete z domova a pronajímáte firmě třeba nějakou poměrnou část vašeho domu nebo bytu jako kancelář a zase vlastně ta odměna. Jde vám jako společníkovi samozřejmě, že to nájemné byste, byste potom museli danit, stejně tak jako úroky, pokud jste do firmy jako společníci zainvestovali peníze. A vaše firma už prostě funguje, běží, už vydělává peníze, tak vlastně často to funguje tak, že třeba ze začátku ta půjčka, kterou jste do firmy půjčili, tak jste ji půjčili bezúročně. Nechtěli jste firmu zatěžovat dalším úrokem, ale od určitého okamžiku je třeba pro vás výhodné tu půjčku úročit, protože jako fyzická osoba zaplatíte daň z příjmu 15%, případně 23%, pokud byste se dostali do toho vyššího limitu. Ale jak jsem říkala před chviličkou, to celkové zdanění podílu na zisku je 31%. 31,2, to znamená, je pro vás výhodnější ty peníze třeba částečně jako dostat ve formě toho úroku a ten zisk snížit. Samozřejmě, že když vůči té firmě fungujete vy jako společníci, tak jste osoba spojená a nemůžete si tam sjednat nějaký house numerický úrok, 30%, vždycky obvyklý v daném místě a čase a stejně tak nájemné. Nemůžete si garáž pronajmout za 150 tisíc, protože je to prostě výhodné. Jo, Zase musíte vycházet z toho, z té ceny na trhu v obvyklém místě a čase. Ještě než se podíváme na výpočet mzdy, vyplacený podíl se tedy neuvádí. Ano, fyzická osoba, pokud dostane podíl, výplatu podílu na zisku, tak už ho nikde neuvádí. jo, Ani v těch osvobozených příjmech nikde. Jo? Srážková daň se platí vždy, i když je část podílu ze zisku na společně v 15 stojí. Takhle, ta právnická osoba, pokud právnickou osobu vlastní právnická osoba, tak se výplata podílu na zisku nesráží. Takže pokud máte třeba situaci, kde jste vy, jako fyzická osoba Karel Novák, který vlastní třeba nějakou akciovou akciovou společnost, která se jmenuje Holding Novák, a ta akciová společnost má třeba pod sebou dvě, dvě právnické osoby a ty právnické osoby realizují zisk. Zisk, tak v okamžiku, kdy ta právnická osoba posílá zisk do té jiné právnické osoby, tak ho nedaní, není tam ta srážková dáň. A pak samozřejmě ještě nemusíte se bát toho, že byste znova, jako ta vaše akciovka Novák Holding, zaplatili daň z příjmu právnických osob 19%, jako zaplatila už ta vaše ceřiná společnost. Pak to funguje tak, že ty peníze v tomto našem případě, kdy tady nám tam zbylo těch 810 tisíc, tak ta ceřiná společnost a by to poslala do, toho, do té holdingové matky, která se jmenuje teda Novák Holding, a poslala by tam těch 810 tisíc bez jakéhokoliv zdanění. A v rámci daňového přiznání té firmy Holding Novák by se ten příjem 810 tisíc vyjmul jako osvobozený, protože už byl zdaněný jednou v rámci té vaší ceny. V okamžiku, ale kdybyste jako Karel Novák rozhodli, že z holdingu si vyplácíte nějaký podíl na zisku, tak tam už těch 15 je. Uh, Jo, tak. Někdy, když už fungujete jako SROčko, tak přesně, jak jsem říkala, tak někteří ty podnikatelé si říkají, že já hlavně nechci platit žádný zisk, tak řekněte mi, co mám udělat jako zisk. A pak tomu podnikateli třeba někdo poradí, no tak si to radši vyplať jako mzdu. Uh, tak tohleto nikdy nedělejte té nejdražší daňová optimalizace, uh, kterou jste uh, schopni uh, vymyslet. Samozřejmě, pokud jste v situaci, že třeba chcete žádat o hypotéku, nebo vedete s partnerem soud o děti a potřebujete soudu prokázat, že máte vysoké příjmy. A, a, a mělo by to být ve formě té mzdy, tak samozřejmě uh, je běžná situace, že tu mzdu si do té své firmy vysokou dáte třeba i po nějaké jako omezené, uh, omezené časové období. Ale pokud byste si jako společníci teda říkali dobře, tak já taky mám to SROčko, všechny peníze jsou na účtu toho SROčka a jak já je teďka dostanu k sobě, tak si vyplatím mzdu, tak samozřejmě vás to výjde hodně draho. Jak vidíte tady na tom našem případu, já jsem tady vložila takovou hrubou mzdu, co se a ten milion korun, jako jsme se bavili před chvilkou o tom podílu na zisku. Máte to tady rozpočítané na té měsíční bázi a potom na té roční bázi a kdybyste si jako společníci chtěli dát hrubou roční mzdu milion korun, tak vás to bude stát zhruba 338 tisíc navíc. 338 tisíc, které musíte vydělat do té firmy a státu ještě zaplatíte nějakých 230 tisíc. To znamená, když jsme se před tím bavili o tom podílu na zisku, tak jsme si říkali, že z toho milionu zaplatíte státu nějakých 311 500. To je ta cena za to, abyste na ten účet svůj dostali těch 688 500. Když byste chtěli jako majitel SROčka ve formě mzdy na svůj účet dostat podobnou částku, tak nám to vychází nějakých 770 Tisíc, ale je to samozřejmě částka vyšší, já jsem to počítala z toho milionu, plus ještě 100, navíc je těch 338 tisíc, takže vidíte, že vlastně ty celkový náklady, které zaplatíte navíc, jsou 337 tisíc plus 230 tisíc. Jo, je to vlastně mnohem víc, než je těch 311, 200, 500, o kterých jsme mluvili předtím. To znamená, když byste se chtěli ty peníze z té firmy dostat ve formě mzdy, protože vám někdo řekne, no to je hrozný, ty se jaký, ty seš podnikatel, když platíš tak vysoký daně z podílu na zisku, tak když se rozhodnete to dostat ve formě té mzdy, tak je to vlastně to nejhloupější, co můžete udělat. Ano, je to tak, jakože samozřejmě, když si vylepším důchod, ano, tady zase vlastně, se pane Horváte záleží na tom, Uh, kolik vám je let? <laughs> Protože uh, vlastně uh, samozřejmě musíte mít nějakou dobu odpracovanou na to, aby vám běželo to pojištění uh, důchodové, teďka uh, je to teda těch 35 let. Uh, nejvíc vám ten důchod ovlivní posledních 10 let, jako před důchodem. Uh, ale je to podle současné legislativy a bohužel nikdo nemá jako křišťálovou kouli, aby jsme, abyste prostě řekli, hele, já, když jako budu každý uh, měsíc platit si prostě z té vysoké mzdy 230 tisíc nákladů plus 338 tisíc to zaplatí jako firma, že za těch uh, 40 let třeba až půjete, uh, do důchodu 30 let a podobně, tak uh, tak samozřejmě jako musíte zvažovat i tyhle ty varianty, jestli vlastně uh, ten důchod nebo ta metodika výpočtu důchodu bude stejná jako je teďka uh, jak za posledních pět let se ty pravidla mění. Uh, jestli uh, vlastně uh, se nemění třeba nejenom ta doba odpracovaná, ale třeba i jako nějaká metodika toho výpočtu. Takže samozřejmě vždycky je to o nějaký rovnováze, ono to není o tom, tak pojďme teďka všichni založit si SROčko a nebudeme platit sociální, protože jak jsem říkala před chvilkou, vy jako majitel toho SROčka uh, musíte nějakým způsobem se účastnit toho systému, toho pojištění zdravotního jakoby stoprocentně ale toho sociálního samozřejmě vždycky z toho, když máte realizované ty příjmy a není to jenom o tom důchodu za těch 35 let, je to třeba o nějakém vdovském, invalidním a siročím důchodu, který třeba můžete v nějaké jako nepříjemné situaci v rámci vaší rodiny řešit, ale jenom, jenom, je to vlastně o tom vždycky najít prostě nějaký jako ten balans a ta nejčastější varianta, pokud někdo podniká jako právnická osoba, tak obvykle tam má nějaký pracovně právní vztah, ze kterého roho odvádí to pojistné. Třeba ve formě té jednatelské odměny, kdy si to časem třeba může modelovat podle toho, kolik ta firma vydělá. Ale cílem toho dnešního webináře bylo vlastně spočítat reálně, jak vám to potom vychází z hlediska toho zdanění a jak jsem říkala i před chvílí, vlastně někdy ten motiv, jestli budete podnikat jako fyzická právnická osoba, nemusí být ten finanční, pak jdete třeba z důvodu ručení do toho SROčka, uděláte si nějaký plán toho, jak byste chtěli vydělávat, investovat peníze, na co si chcete spořit, jestli budete řešit pojištění třeba komerční cestou ve formě toho benefitu, nebo jestli budete prostě odvádět do systému sociálního pojištění třeba vysoké částky. Je to potom na každém, na každém z nás. Ještě se podíváme na dotaz. Ano, přesně tak, pak i invalidka, všechno. Pokud ale vlastním SRO, musím být alespoň, ano, přesně tak, pokud byste pouze vlastnili to SROčko, tak musíte být pojištěni zdravotně, to znamená, jste takzvaná osoba, já to mám možná někde dá v té prezentaci, jako osoba bez danitelných příjmů. Kde vlastně musíte odvádět minimálně to zdravotní pojištění. Jo? A určitě můžete kombinovat i dohodu o provedení práce, takže vlastně častá varianta, prostě jednatelská odměna, dohoda o provedení práce, nějaká forma těch benefitů, a pak vám ještě vzniká ten podíl na zisku pokud se majitel a jednatel firmy a mám auto na firmu, musím mít mzdu jako zaměstnanec, který auto využívá, nebo stačí mít například jen DPP. Takhle. pokud vlastně máte, jste majitel firmy a ta vaše firma vlastní auto, tak vy tím autem služebně můžete jezdit bez ohledu na to, jestli máte v určité firmě nějaký pracovně právní vztah, protože ten jednatel ho nemusí mít z zákona jako povinně. když byste ale chtěli čerpat nějaké benefity, tak je dobré tu jednatelskou smlouvu uzavřít a uvést to tam, že budete čerpat benefity. To znamená, prostě nemusíte tam být jako papírově zaměstnanec, aby někdo přišel a řekl, tak pane Nováku, kdo s tím autem teda jezdí, když nemáte žádného zaměstnance. Pak ale samozřejmě s tou vaší otázkou souvisí ještě druhá otázka a to je, jestli když to auto využíváte soukromně, ta, tak by se vám mělo přidaňovat to jedno procento z pořizovací ceny vozu a to je úplně jedno, jestli nějaký pracovně právní vztah máte a jaký, protože to přidanění má svoje jasné pravidla. Uh když SRO provozuje penzion a nemá zaměstnance, provoz a jednatel. Musím být jednatel? Nemusí. Nemusí to být. Vy jako jednatel se nemusíte zaměstnávat, to není nikde, nikde, jako povinné. Je dobré třeba mít tu jednatelskou odměnu. Výhodu jednatelské odměny je, že se neřídí zákonníkem práce, to znamená, neřídí se žádnou minimální ani tarifním mzdou. Ale je dobré tu jednatelskou odměnu mít třeba kvůli tomu pojištění. Kvůli těm pojistným dobám, jak jsem o tom mluvila jo, teďka je vám třeba 30. Nevíte, co prostě za 30 let bude. Za mě určitě je dobré prostě z té jednatelské odměny platit si i to sociální pojištění v nějaké malé výši, aby se vám prostě počítala ta odpracovaná doba. Ale jak jsem říkala před chvílí, hele, fakt nevíme. Co se prostě bude za 30, za 30 let dít. Ale není to povinné, není nikde napsáno, že musíte mít pracovně právní vztah. Dobrý den, podnikám jako osovač a hrozí, že překročím roku. Tak to, to není hrozí, to je dobrý, že jste si vydělal takový prachy a uh, budete mít přes 2 miliony. Uh, Má minimální náklady, jak v takovém případě výhodnější přejít na SRO. Tak uh, to vám ukážu v příkladě, který uh, jsem vám tady vložila jako výpočtově, a pak se podle toho rozhodnete, jestli pro vás bude lepší uh, přejít do uh, SRO. Uh, tak, a teď se podíváme právě na ty fyzické osoby, abyste už mohli uh, mít nějaké to srovnání. Uh, takže jenom takové, takový základní přehled, vlastně, jak, vypají, jak vypadají platby pojistného pro rok 2023 a pro rok 2024. Uh, když byste. Jo, jsem si tady vložila blbej obrázek. No, nevadí, takže přeskočíme tohleto, my vám to v prezentaci opravíme. Já jsem se tam vložila špatnou tabulku, da nemůžeš na další, ale do té prezentace vám to vložíme. Je to takový jenom jednoduchý přehled, abyste věděli, jaké jsou minimální zálohy na sociální a zdravotní pojištění letos, jaké budou, jaké, jaké budou potom příští rok, jak se nám hýbe potom ta paušální daň. ono, je to tak, že vlastně paušální daň se nám bude rozšiřovat teďka, na, budou se nám ty částky tam zvyšovat stejně, tak se vlastně bude zvyšovat odvod sociálního a zdravotního pojištění, to předpo, teda hlavně sociálního, to předpokládám, že už víte, takže jenom pro shrnutí a zase do prezentace vám tu tabulku vložím. A pro rok 2023, ti z vás, kteří podnikáte, tak víte, že záloha sociálního pojištění pro hlavní činnost je 2944 korun a pro rok 2024, se nám zvyšuje na 3852 korun. A pro rok 2025, 6 a 7 se bude zvyšovat. To sociální pojištění bylo v, v, v rámci toho vládního balíčku opatření, byla přijatá ta úprava, že se to sociální pojištění postupně bude navyšovat. Uh, sociální pojištění na vedlejší činnost letos je 1178 korun, pro příští rok to bude 1413. Zdravotní pojištění pro hlavní činnost je letos 2722 a pro příští rok je to 2968 korun. Zdravotní pojištění při vedlejší činnosti se zálohově neplatí. A paušální daň pro první pásmo letos je ještě 6208 korun, pro příští rok už je 7498 korun. Druhé pásmo se nám zvyšuje ze 16 000 na 16 745 a to třetí pásmo z 26 000 na 26 128 korun. Když tedy podnikáte jako fyzická osoba, tak jedním z těch klasických případů, a je to asi nejčastější fyzická osoba, je prostě nějaká osoba, čo konzultant, ať už to je nějaký IT konzultant, marketingový konzultant a podobně. Takže je to taková typická osoba, čo, kterou asi před chvilkou se vlastně pán i ptal, to znamená, nemá žádné výdaje, má hlavně příjmy, je bez zaměstnanců, nemá žádné významné subdodávky, pracuje z domu nebo přímo u klienta, takže vlastně z hlediska vlastně těch nákladů má třeba nějaké, možná desítky tisíc, protože si občas koupí nějakou techniku a neperlivou vodu, kterou pije. A v tomhle případě prostě tenhle ten konzultant, který takhle funguje, může uplatnit paušální dáň, pokud nemá jiné příjmy. To znamená, pokud nepronajímá třeba byt, nemá příjmy z pronájmu, neobchoduje s cenými papíry nebo kryptem a podobně. Takže tahle ta osoveč může uplatnit paušální výdaje. My vám spolu s tou prezentací pošleme i e-book k té paušální dani, sice podle legislativy 2023, ale ty principy pro příští rok budou úplně stejné, abyste se podívali, tedy jestli, když zvažujete o tom, že by se třeba Třeba od toho ledna vstoupili do režimu paušální daně, jestli je to pro vás řešitelné. To znamená, jestli opravdu nemáte někde ty pracovní poměry a podobně. A pak samozřejmě může ten konzultant uplatnit paušální výdaje ve výši 60 k, k tému typu činnosti. A samozřejmě musí počítat s tím, o ta OSVČ, že od roku 2024 tady bude postupně docházet k navyšování toho sociálního pojištění. Od CCA 10, 10 můžete počítat. Takže když bychom se podívali na příklad uh, u něj, tak. Já jsem tady vložila dvě varianty a to jednu, kdy vlastně ta fyzická osoba si vydělá, tenhle ten náš konzultant si vydělá jednou 1 450 000, to znamená je těsně pod tou hranicí v tom prvním pásmu a v druhém případě, kdy si vydělá 1 50 000, 000. Když by se rozhodl uplatnit si paušál 60%, <coughs> oba ty příjmy splňují ta kritéria, že může být v paušální dani, ale on třeba v té paušální dani být nemůže, z různých důvodů, tak vlastně máme tady dopočet toho základu daně, kdy vlastně on tím, že žádné skutečné výdaje nemá, dá si ty virtuální 60% výdaje, takže tahle ta fyzická osoba vydělala sice skoro milion a půl, ale virtuální náklady, které si můžou uplatnit, ty 870 tisíc a základ daně pro něj bude 580 tisíc. Z toho zaplatí daň sociální a zdravotní, které budou v celkové výši 178 tisíc. A čistý jeho příjem bude 1 270 000, což je z hlediska prostě zdanění těch fyzických osob v tomhle limitu ve vztahu k tomu paušálu, dalo by se říct, že je prostě jako daňový ráj. Kdyby mohl být v režimu paušální daně, tak by v tom příštím roce, to už jsem dávala tu paušální daň příštím roce, kdy třeba zvažujete, jestli do ní půjdete nebo ne, tak by zaplatil paušální daň 90 tisíc, to znamená, ta jeho úspora by byla nějakých 90 tisíc 90 korun. Když by ty příjmy měl nižší, třeba milion korun, tak jenom pro srovnání je tady, že ty odvody celkem by zaplatil 126 tisíc korun a ta poušání daň v jeho případě by byla 90 tisíc korun, to znamená, ten rozdíl by nebyl tak velký. Je to spíš i z toho důvodu, když třeba jste do toho režimu té paušální daně chtěli vstoupit, nestoupili jste, tak když by to bylo třeba pro ten letošní rok, ta paušální daně je ještě nižší, zhruba o těch 15 tisíc, tak jste udělali chybu o 10-15 tisíc, tak si nemusíte drbat hlavu. Že když se podívá. On prostě tenhle, ten konzultant jako osovač má velmi vysoké příjmy, může si uplatnit paušální výdaje, to znamená, je pro něj extrémně výhodné být v režimu paušální daně, protože on by vlastně vůči příjmu 1 450 000 příští rok zaplatil jenom 90 000, jo, to vlastně je nějakých 7 z celkového zdanění. Jo, to znamená, on by pravděpodobně vůbec neuvažoval nad tím, že si bude zakládat SROčko, i kdyby musel mít ten režim té paušální daně a byl na těch, těch paušálních výdejů a byl na těch odvodech 180 tisíc, což vůči tomu příjmu 1 450 000 by zaplatil 180 tisíc na odvodech. Jasně, není to 7%, je to zhruba dvojnásobek, to znamená, je to nějakých 14%, ale my jsme u toho SROčka mluvili o tom zdanění které by dosahovalo 31%. To znamená, tenhle ten konzultant, který pracuje z domu, by si to SROčko zakládal pouze z nějakých prestižních důvodů anebo z těch důvodů, kdyby mu zaměstnavatel, který ho zaměstnává, třeba pracuje pro jednu firmu, to znamená, jedná se o švart systém a ten jeho zaměstnavatel by mu řekl, hele, my už nemůžeme brát faktury od tebe jako od fyzické osoby, musí si založit SROčko. Ale z hlediska daní, a to pro něj nedává smysl. Pak samozřejmě ještě třetí varianta, na to jsem zapomněla, kdyby chtěl utajit příjmy před manželkou, tak by si založil uh, SROčko. Uh, tak, než se podíváme, jak by fungoval e-shop, uh, může se společník vyplatit benefity, pokud není zaměstnanec ani současně jednatel. Uh, nemůže, musel by být jednatel. Uh, jsem osevač, krom jiného jedu Affiliate programy Airbnb, které bych si chtěla nechat i během materské. Je dobré přejít fakturaci na SRO během materské. Takhle, tady jenom pozoritko, jestli mluvíte o mateřské nebo rodičovské. Často, často se to spojuje do jednoho, ale je v tom zásadní rozdíl. Protože na mateřské jste 6 měsíců a pak přecházíte na rodičovskou. Když podnikáte na při, při té rodičovské, tak tady žádné omezení není, vy normálně můžete fungovat. Můžete podnikat i při mateřské dovolené. V situaci ale, kdy za vás, pokud jste účastná, tedy toho, že dostáváte tu mateřskou z toho vašeho podnikání, znamená, jste Vču, která si platí nemocenské pojištění, nejenom zdravotní a důchodové. A jste, z toho vašeho pojištění jako podnikatele dostáváte potom tu mateřskou po dobu těch 6 měsíců. Tak pokud jste v téhle situaci, tak v, potom můžete podnikat, ale tu práci za vás musí vykonávat někdo jiný. Což v případě, že máte nějaké online služby, tak je to v pohodě a nemusíte to řešit. Týkalo by se vás, o doby třeba měla nějaký obchod nebo salon. Pokud ale budete na mateřské, kterou budete čerpat, ale z, třeba ze zaměstnání, tak tady žádné omezení není. A samozřejmě možná třeba ani tu mateřskou mít nebudete, protože podnikáte a vlastně žádná mateřská není, vřesí, si ji neplatíte a budete mít rovnou rodičovskou. Takže tady možná třeba mi pak napište dotaz do mailu, kam přesně jako spadáte, abych třeba mohla odpovědět přesněji. Uh, takže vlastně v tomhle případě nemusíte jakoby, dělat si to SROčko tadyhle z toho důvodu. Uh, jak je to, když je SRO nepláce DPH? To nemá žádný jako, vliv na nic. Jo? To, my to, tady, jakoby, to DPH tady vůbec nezvažujeme a nemá na nic vliv, protože když ať už jste fyzická nebo právnická osoba, byli byste pláci DPH, tak ta tržba samozřejmě se navyšuje o DPH, ale ne ten základaně. To znamená, nebylo by to tak, že kdybyste byli jako SROčko a měli jste příjmy milion a půl, uh, a když jste pláci daně, že ty příjmy budou od 21 vyšší, pokud byste byli v té základní sazbě. Takže to nehraje žádnou roli. A jako druhý příklad jsem vám tady vložila fyzickou osobu, která podniká jako e-shop. To znamená, tahle ta fyzická osoba logicky prostě zvažuje, jestli ty její příjmy, k kterým se budou stahovat, teda ty výdaje, které se budou stahovat k jejím příjmům, jestli použije výdaje skutečné nebo paušání. Já jsem tady uplatnila výdaje skutečné a samozřejmě, když byste vlastně se potom podívali na ten příklad, tak on nám vychází na stejný základ daně 580 tisíc, jako je to u toho konzultanta. Takže má, předtím jsme měli konzultanta, který vydělal méně 450 tisíc, uplatnil si paušální výdej, má základaně 580 tisíc. Ve druhém případě zvažujeme fyzickou osobu, která provozuje e-shop, to znamená, je to fyzická osoba, která už má nějaké reálné náklady, minimálně samozřejmě na to zboží, pak to musí někde uskladňovat, pak to musí někdo balit, má kolem toho spoustu spotřebního materiálu, prostě vyřizuje, vyřizuje ty reklamace a podobně, to znamená, už je to tak Takovéto podnikání, které se tak jako nedá dělat úplně čistě z domu nebo u toho klienta, to znamená tahle ta právně fyzická osoba má nějaké reálné výdaje. Takže v tom našem příkladě má příjmy 2 450 tisíc, reálné výdaje má 1 870 000, jsou to výdaje, které se vztahují na, na, na to jeho zboží, na ten celkový provoz a základ daně tedy příjmy po odečtu výdají, protože tím pádem tenhle ten e-shop vede tu daňovou evidenci. Samozřejmě mohl by se tenhle ten podnikatel rozhodnout, že si teda ušetří čas. A nebude se crcat žádným účetnictvím, že má příjmy 2 450 000 a k ním si uplatní paušální výdaje. V tomhle případě by ty výdaje paušální byly 60 pro tuhle tu činnost, ale jsou zastropovány maximálně částkou 1 200 000, takže pokud on by se rozhodl pro ty paušální výdaje, tak by měl příjmy 2 450 000 proti výdajům 1 200 000, To znamená, skutečné výdaje má 1 870 000, tak jsem to tady jako pauš ten paušální výdej vůbec nezmiňovala, protože proč by to jako Udělal, jo. Samozřejmě, kdyby chtěl mít vysoký důchod, tak by to udělal a zaplatil by to. To znamená, základně by mu vyšel 580 tisíc, stejně jako tomu našemu předchozímu konzultantovi, takže by zaplatil stejnou daň sociální i zdravotní. A ten jeho čistý příjem, na rozdíl od toho konzultanta, kterému vyšel skoro na 2 miliony 300 tisíc, tak by byl v tomto případě 400 tisíc. Ty celkové odvody, ale které zaplatil, jsou 179 990, jsou vlastně stejné jako u toho konzultanta, který použil, ten poušální, tu, použil tu paušální daň, ale samozřejmě už jenom na tom příkladě vidíte, když se pak v té prezentaci vrátíte k tomu příkladu toho konzultanta, že on ale ten čistý příjem tady toho člověka, který o milion realizoval skutečný příjmy právě v formě toho e-shopu, je 400 000. Jo, znamená, od 580, které vydělal čistého, se odečtou ty jeho odvody a vychází mu, že si vydělal 400 000 korun. Když by tenhle ten e-shopista se rozhodl, že to nebude dělat jako fyzická osoba a pustí se do toho SROčka, tak on pravděpodobně by ty jeho motivy by nebyly to, že musí fungovat jako právnická osoba pro své obchodní partnery, protože těm koncovým spotřebitelům je to jedno. Pravděpodobně by se proto SROčko nerozhodl ani z hlediska uh, úplně té odpovědnosti, ale samozřejmě zase záleží, pokud by měl nějaké ty zaměstnance, kdy ten zaměstnanec by mohl způsobit někomu nějakou škodu, kterou by on pak jako fyzická osoba musel nahrazovat, tak třeba z toho důvodu, že už má nějakého zaměstnance, tak zvažuje SROčko. Jak by to za rok 2020? Tři, to, ty oba ty výpočty jsou za rok 2023, pro rok 2024, a já to mám potom následujícím slajdu, počítejte, že to sociální pojištění se o těch 10% zvedne, to znamená Nebylo by, to 80, nebylo by to 84 tisíc, ale bylo by to něco přes 90. Takže v rámci té právnické osoby máme zase příjmy a výdaje. Samozřejmě ten, tady už neúčtujeme o příjmech a výdajích, učtujeme o nákladech a o výnosech, takže tady samozřejmě by ten základ právě díky tomu, že třeba něco zaplatil, nezaplatil, mohl být jinak, ale to už bych asi hodně zkomplikovala ten náš příklad, takže jsem to nechala stejně. Vydělal, bude předpokládám, že všechno, co prostě vystavil, tak, tak prosím bylo uhrazeno. Základ daně má tedy taky 580 tisíc, daň z příjmu právnických osob je 19%, to jsme si ukazovali už na tom příkladě u té právnické osoby a jeho čistý zisk je 469 800, rozhodne o výplatě podílu na zisku ve výši 15% a na účet si posílá taky 400 tisíc, a ty jeho odvody a ty náklady, které s tím zaplatil, jsou stejné. Jsou taky 180 tisíc korun v tom součtu. Jo? Takže tadyhle v tom našem modelovém případě vidíte, že ta fyzická a právnická osoba vychází plus minus stejně, ale samozřejmě nese to sebou to, že. Ta, ta právnická osoba samozřejmě nějak jako musí platit to sociální zdravotní pojištění za toho našeho ičaře, To znamená, ten e-shopista by se zaměstnal v rámci té své firmy a platil by za sebe to pojistné, které by mohl platit třeba ve výši 4 000 měsíčně, platil by prostě to, to minimum, tak by to bylo nějakých 50 tisíc korun ročně, které by odvedl. A už nám to v rámci té kalkulace nevychází na druhou stranu, ale příští rok se zvedne to sociální pojištění o 10 to znamená ten rozdíl zjednodušeně řečeno Berte to tak, že to jako hodně zjednodušu, aby to bylo pochopitelné, tak ten rozdíl by byl 30 000 korun. A teď je otázka, jestli vlastně z důvodu těch věcí, které jsem říkala na tom začátku, to znamená nějaké omezené o zodpovědnosti, nějaké větší variabilitě třeba k prodeji toho e-shopu nebo vstupu investora, prostě mít to klidnější spaní, prostě fungovat jako právnická osoba, jestli vlastně v tomhle případě při těchto těch příjmech a výdajích a základu daně by se mu to nevyplatilo. Takže tady samozřejmě rozhoduje nejenom ten příjem, kdy u té fyzické osoby, která uplatňuje výdaje paušálem, tak pro ní je alfa omega příjem, protože k němu si počítá ty paušální výdé. Pokud fungujete v režimu, že vedete daňovou evidenci jako ten e-shop, tak příjem je samozřejmě jako váš obrat, ale ten základ daně je až po odpočtu těch videů. Takže tady samozřejmě hraje kritérium to, jak, jak, podnikáte, kolik peněz na tom vyděláte. Ale vlastně v tomhle našem modelovém případě, který je poměrně docela jako častej, to vychází takhle. A Teďka si představte, že ten e-shop by měl ty zisky nižší, že by prostě ten podnikatel vydělal v tom základu daně třeba částku poloviční tak vzhledem k tomu, že jsou vlastně předepsané minimální zálohy na sociální a zdravotní pojištění, které jsme se říkali před chvilkou, teď je to nějakých 600, 6 tisíc, takže za rok 2023 by to stejně bylo 70 tisíc. To znamená, pokud by on fungoval na malém, malé marži, na malém základu daně, tak to SROčko by mu vycházelo ještě líp. Já jsem tady dala nějaké takovéto hospodaření, prostě, aby to dávalo smysl. A my vlastně pro rok 2024, 2025, 2026, 2027 20, 20, 20, víme, že se to Pojistné bude zvyšovat podle toho, tak jak je navržen ten vládní konzolidační balíček, ale proto já jsem vám říkala i na začátku, prostě berte to tak, že teď je rok 2023, zhruba víme, co se bude dít v roce 2024, ale za mě prostě úplně bych ne, ne, nespolíhala nebo neříkala bych si tak, že v roce 2030 prostě to bude takhle. To znamená, že pokud ten náš e-shopista by se rozhodl, že půjde cestou toho SROčka a zvažoval by to třeba z toho důvodu té odpovědnosti, toho, že by ten e-shop budou třeba chtěl prodat, tak by začal řešit to své pojištění, jo? jak se vlastně jako pojistit. A tady je ta varianta osoby bez danitelných příjmů, co už někdo z vás psal tady v komentáři, to znamená, že on si sám může platit zdravotní pojištění. Zase prostě on by si to platil z těch čistých zdaněných peněz, takže v tomhle případě je lepší varianta realizovat jednatelskou odměnu do limitu 4000 korun a pak to pojistné platí firma, to znamená, jde to z nákladů firmy. Jo? má varianta, platím si pojistné sám, je lepší lepší varianta, platí miho firma, protože vstupuje firmě do nákladů. Zase snižujeme si ten, tu daň z příjmu 19%, při tu srážkovou 15%. To znamená, v téhle situaci by bylo lepší, pokud on by nechtěl si z nějakého důvodu platit důchodové pojištění, protože bude přesvědčený o tom, že vydělá miliony a pak si za to koupí byty a z toho bude žít, tak pokud bude do limitu 4 000, je tam jenom zdravotní, takže doporučuji tu variantu udělat si jednatelskou odměnu a zdravotní platit z firmy. Z jednatelské odměny na 4 000 už se platí i sociální a tam může být jakkoliv vysoká, takže často s čím se setkávám, když někdo začíná podnikat, tak si dá jednatelskou odměnu 5 tisíc, k tomu si třeba přidá dohodu o provedení práce a když se mu pak líp daří, tak si třeba ten příjem zvyšuje, časem má třeba tu mzdu 20-30 tisíc korun právě z těch důvodů toho pojistného, co jsme říkali na na začátku, že nejde jenom o ten důchod, který realizujete teď, ale samozřejmě zase proti těm věcem invalidní důchod, siročí, vdovský, i vždycky můžete buď teda si řešit, že to budete řešit v rámci toho státu, to znamená, budu vlastně spoléhat na to, že to bude vyplácet stát, nebo si to budu řešit komerčně a je to za mě je to jako o penězích, musíte zvážit pro a proti. Takže tady u toho konkrétního e-shopisty, já jsem jenom tady doplnila, že vlastně v tom letošním roce bude platit to sociální 85 tisíc a v tom příštím roce se to zvedne na těch 93, jo, jak jsem říkala, o 10 V roce 2025 by to bylo zase o dalších 10 takže to bude 101 tisíc, jo, takhle se to postupně navýší, takže když potom si to budete srovnávat v rámci jakoby těch SRO tak i když dojde u toho SROčka k tomu navýšení uh, o ty 2%, tak to bude vycházet líp. Jo? Takže proto ty další léta uh, už jakoby nedopočítávám, protože tam by nám to z toho vycházelo, že ta fyzická osoba v případě toho e-shopisty zaplatí uh, víc na tom pojistném, ale myslím si, že to není jako cílem toho webináře úplně, abyste si říkali tak a teďka si zakládám SRO, protože ušetřím 12 850 Kč. Jde o to, abyste dostali nějaký vhled do toho, jak to funguje, abyste si ty věci třeba mohli rozmyslet. Myslet a rozhodnout. Když bychom se potom podívali na poslední příklad, a to je dopravní firma, kde jako fyzická osoba Karel Vopička prostě provozuje dopravní firmu. A tak ta fyzická osoba zase prostě realizuje nějaké příjmy a výdaje. Zase nezvažuju prostě velkou dopravní firmu, která funguje jako fyzická osoba, má obraty v desítkách milionů, vede prostě účetnictví, tam prostě samozřejmě ten podnikatel už jako vydělává peníze, takže tam neřešíme o to, jestli se mu vyplatí prostě tahle forma podnikání. Jako ten webinář je pro vás, pro ty menší podnikatele, kteří jako zvažují, jestli budu mít SROčko nebo právnickou osobu za diska financí výhledu a zodpovědnosti. Takže když bychom vzali tu dopravní firmu, tak ta dopravní firma má příjmy skoro 3 miliony korun, 2 miliony 885 tisíc, výdaje má 2 miliony 10 a zisk nebo respektive základ daně, ta fyzická osoba má 875 tisíc a stejná čísla zvažuju i pro to SROčko, i když znova zase opakuju, fyzická osoba v daňové evidenci daní, to, co bylo zaplaceno a to, co jim zaplatili ta právnická osoba, účte o výdajích a příjmech a v nákladech a výnosech, ale pro to zjednodušení prostě jako by ta čísla jsou stejná, jinak v praxi by se vám určitě, určitě lišily. Ale samozřejmě ta, fyzická osoba, třeba protože už má obrat přes 2 miliony, tak se rozhodla vést dobrovolně účetnictví, aby ten podnikatel měl větší přehled o tom, jak si to jeho hospodaření stojí, takže v tomhle případě by ta čísla byla stejná. Ta fyzická osoba by zaplatila na daní 100 tisíc, na sociálním 128 tisíc a na tom zdravotním 59. To znamená, celkové náklady by byly 287 tisíc a čistý příjem by byl 588 tisíc necelých. Jo? Když to zvážíme zase u toho SROčka, tak zase máme tam daň z příjmu právnických osob, která je 19 Vzniká nám čistý zisk, rozhoduje se o výplatě podíru na zisku, odvádíte státu na srážkové daně 106 000 korun a společníkovi jde na účet 602 000 korun. A ty odvody tady vyšly na 272 000 korun. To znamená s tím vyšším příjmem. Nám to už vyšlo o trošku líp, takže logicky, když bychom dělali další a další příklady, tak vidíte, že se nám ta, ten rozdíl bude zvyšovat. To znamená, že ta právnická osoba bude mít ty odvody nižší ale vidíte, ten rozdíl je prostě 10 tisíc korun, ani ne 15 tisíc korun. Takže zase, jak jsem říkala, to rozhodnutí, jestli podnikat takhle nebo takhle, v tomhle případě, když se podíváte na tenhle ten typ biznesu, tak o tom, že byste si založili SROčko a ušetřili 100 tisíce, tak myslím, že je jasné, že není řeč. Na druhou stranu, pokud byste fungovali v režimu dopravní firmy a měli zaměstnance a měli auta, tak určitě za mě je lepší podnikat jako SROčko. A v rámci toho SROčka vidíte, že ty celkové náklady by byly co co a stejné, ale zase vzniká nám ta otázka toho vašeho pojištění, takže pokud byste se tady pojistili a platili byste ty odvody, tak by vám sice mírně klesla, daň z příjmu právnických osob, klesl by vám výplata podílu na zisku, mohli bychom ty odvody započítat do toho, do toho rozdílu, to znamená, nějaký ten efektivní rozdíl by byl třeba 25 tisíc, to znamená, ta právnická osoba by vycházela letos o 10 tisíc líp, teda hůř, ale v příštím roce, jak jsem vám říkala, se zvyšuje to sociální pojištění, to znamená, tenhle ten podnikatel už nebude platit 287 tisíc, ale těch celkových nákladů, ale bylo by to 300 tisíc, takže by se to i v té souvislosti, kdybyste si platili to pojisté sami za sebe, jako by CCA srovnalo. Samozřejmě zase rozhodující, vyměřovací základ a podobně, ale teďka to spíš řeším z důvodu, z důvodu té, té doby toho pojištění. Tak já doufám, že jsem vás moc nezamotala, já jsem těch příkladů tam měla víc, pak jsem je smazala, protože jsem si říkala, že už by to bylo hrozně dlouhé a složité, ale myslím, že když se pak v klidu podíváte do té prezentace, že vám ty věci prostě budou dávat smysl. Můžete si to zkusit modelovat i pro ty svoje příjmy. Prostě na internetu najdete kalkulačky. Já než se s váma rozloučím, tak se ještě podíváme na dotazy. Uh, tak, pokud je jednatel, který je současně i OSVČ, platí si jednatelskou odměnu do 4 tisíc i v tomto případě je zdravotní. Ano, ano, zdravotní se platí z jakéhokoliv příjmu. Když budete mít prostě v deseti různých firmách, budete dělat jednatelé a budete tam si cokoliv vydělávat, tak vždycky to zdravotní pojištění budete platit. Pokud je to do toho limitu 4 tisíce, pak samozřejmě na ten limit i sociální. A jak by vycházela zaměstnanec odvody, včetně nemocenské a dovolené, oproti odvodům fyzické osoby, která si ještě bude doplácet nemocenské připojištění. Ale tak to nemocenské připojištění minimálně je teďka 168 korun, takže to bych jako ani nezvažovala, protože to je za rok tak malá částka, že asi pro ten náš výpočet nedává smysl. Počítejte s tím, že jako osovač vlastně dostanete ty peníze od toho státu až v okamžiku, kdy vlastně má rodíte těch druhých, druhých 14 dní, takže je otázka, jestli prostě v téhle té situaci jako podnikatel někdy jste. Pokud byste byl vážně nemocný, tak dostanete mě pět tisíc. Z toho minimálního 168 korunového uh, po, jakoby, pojištění. Jo, to znamená zdravotní pojištění, které si platíte jako osvč, tak je to, že vás ošetří u lékaře. A přesně, jako děkuju za ten dotaz, je, my si musíte platit sám ještě to nemocenské pojištění. Uh, to nemocenské pojištění je prostě 168 korun. Uh, ono se může zvyšovat, uh, můžete platit vyšší částku podle toho, kolik vyděláte, tak nedostanete 5000, ale 10 000 při nějaké dlouhodobé nemoci. Jo, proto jsem říkala, že. Uh, třeba nějaké komerční pojištění, třeba by vám vyšlo jako líp, jo. Tady prosím, jaká je nejlepší varianta pro pracujícího důchodce? Petře, tady asi záleží na tom, co, co byste dělal. Pokud byste byl pracující důchodce jako konzultant, tak určitě prostě je pro vás nejlepší mít ty paušální. Výdaje, protože budete to podnikání mít jako vedlejší a když si vyděláte ročně do 220 tisíc, tak nebudete platit sociální, budete platit jenom zdravotní. Takže pokud to máte, pokud ta čísla by vycházela takhle, ale i kdybyste vydělal milion, tak pak už od určitého okamžiku můžete zvažovat tu paušální dáň. Jo. To znamená, v případě, že jste důchodce a chcete mít osobeče vedlejší a vyděláte si nějaké nižší desítky nebo stovky tisíc, tak se vám vyplatí paušální výdaje. Pokud už, to, pokud už, by to byly vyšší stovky tisíc, třeba byste si za rok vydělali víc než 700 tisíc, tak už třeba pro vás bude dávat smysl jakoby, ta paušální dáň, pokud nebudete mít tedy jiné příjmy. Jo. Ale ve vašem případě asi se záleželo by klidněmi pak napište, jaké ty příjmy máte a můžeme to spočít přesně, ale myslím si, že pro vás je prostě ta varianta toho podnikání uh, nejlepší. Je možné být společníkem v SRO a zároveň pro tu samou firmu pracovat jako osovače. Tohle to možné není. Podle zákona o daně z příjmu vlastně příjmy společníků a jednatelů podléhají zdanění ze závislé činnosti. To znamená, když tam budete mít ty faktury a měli byste nějakou kontrolu, což samozřejmě doufejme, že nebudete, tak by to bylo doměřeno jako pracovně právní vztah a doplatili byste daň sociální a zdravotní. Takže za mě, prosím, nedělejte to napřímo. Jediná varianta nebo dvě situace, kdy můžete jako společník a jednatel si fakturovat do svého SRO, je ta situace, kdy fakturujete úplně za něco, co vůbec nesouvisí s činností té firmy. Třeba opravíte prkínko na záchodě, ale vaše firma dělá marketing, tak pak tohle to jde. Rozhodně nemůžete fakturovat za nějaké analýzy, data, obchod, řízení té společnosti, ekonomiku, finance. Nic nejde, protože tady už jste v tom vztahu té závislé činnosti. A pak je druhá v situace, a to je třeba, když vy sám podnikáte jako fyzická osoba, třeba děláte ten marketing, specializujete se na PPC, máte desítky klientů a pak si s jedním svým společníkem založíte ještě jednu firmu, marketingovou agenturu, která bude dělat něco jiného, třeba nebude se specializovat na ty PPCčka, ale vy ty PPCčka tam budete dodávat a ta marketingová agentura bude jedním z vašich obchodních partnerů. Takže pokud tady se prokáže, že vlastně máte dlouhodobou stabilní podnikatelskou činnost jako fyzická osoba, máte stabilní portfolio klientů, tak tadyhle ta závislost by potom označena nebyla. Takže, takže prosím ne, nefakturujte přímo, vždycky prostě, když už to musíte udělat, tak to už si udějte oklikou. Pokud chci vlastnit e-shop a prodávat produkty pod vlastní značku, je potřeba mít SRO, aby mi značku někdo budoucnu neukradl? Nemusíte, značku můžete vlastnit určitě jako fyzická osoba, pak třeba, když byste si založili seročku, tak tu značku tam můžete pronajímat, značku pak jako fyzická osoba můžete jako prodat. Zase, když budete Uh, jasně první rok v, budu v, ob v roce budování značky nízký, to je jasný, Prostě, když začínáte podnikat, tak to nebude takže že najednou se na vás začnou uh, valit, uh, valit ty miliony. Já bych třeba na vašem případě jako by asi to dělala spíš v tom smyslu, jestli třeba časem nebudete chtít mít nějakého společníka, třeba s někým se spojit, nemít nějakého partnera, nebo pak ten třeba e-shop jako prodat za, za pár let konkurenci, pak samozřejmě ta konkurence bude trvat na tom, že to prodáte i s tou značkou, Jo, tady jako není to vázané na tu značku, značku můžete vlastnit určitě jako fyzická osoba. Pokud má jednatelskou odměnu do 4 tisíc a zároveň si vyplácí stravenkový paušál, jak se prokazuje, že dělal více jak 3 hodiny denně, aby měl uh, nárok, uh, No tak tadyhle vlastně v rámci té jednatelské, on si může udělat docházku, jakou chce, protože jak jsem říkala před chvílí, ten společník, ta jednatelská odměna se neřídí zákoníkem práce. Tady není žádná minimální mzda, se, prostě žádné fondy, žádné náhrady, nic takového, takže klidně může a mohou být vlastníkem dvou právnických osob a fakturovat si mezi sebou? Nebo je to stejné jako před chvílí osoba, co fakturuje právnické osoby? Myslíte tak, že budete mít prostě dvě firmy, firma A a firma B a budou si mezi sebou fakturovat? Určitě si můžou mezi sebou fakturovat. Tadyhle jenom zase připomínám, i když jsou to právnické osoby, a, a vy, ale jsou personálně přes vás propojené, protože mají stejného jednatele, ředitele, společníka, tak musí to být za cenu obvyklou. Jo? To znamená, pokud by tedy došlo na lámání chleba, teďka si představte, že budete mít tu firmu A, která třeba provozuje e-shop, vydělala tam milion korun a firma B uh, realizuje nějaký projekt a zatím tam má ztrátu 500 tisíc. Tak samozřejmě vy pak si řeknete, no jo, tak jedna moje firma má milion zisk, druhá má 500 tisíc ztrátu, tak já si to vyfakturuji a vyfakturujete si administrativní služby. Jo. Uh, tak, abyste tu druhou firmu dostal na nulu a tady jste si snížil základaně. Takže zase prosím, ta fakturace musí být nějaká opodstatněná, to znamená, musí být jasný, co se fakturovalo, jestli to odpovídá nám obvyklým. Takže není to tak, že tam vyprdnu fakturu, protože se mi to hodí. Ale samozřejmě logicky, pokud máte prostě více těch firm, tak ty fakturace tam běží, protože jedna firma platí marketing pro všechny firmy, sekretářku máte v jedné firmě, takže určitě ty přefakturace jsou možné, ale samozřejmě musí to mít hlavu a patu, musí to být nějaký realizovaný služby či produkty, ne si to tam jako vyprdnu a a ušetřil jsem na daních, jo. Ale jinak jako jasně, a, ale vždycky, prostě i když budete mít nějakou větší skupinu firm, tak, a, tak, tak jsou to ty ceny obvykle. Já jsem o tom mluvila v tom, když jste ten společník toho SROčka a třeba byste si chtěli pronajímat tu garáž, tak zase musíte za cenu obvyklou. Jo? Když byste si to pronajal ode mě a vy tu garáž budete nutně potřebovat a pronajmu vám ji za 50 tisíc, tak je to vaše podnikatelský riziko. Tím, že si ji ale budete pronajímat sám od sebe, tak by tohle to jako neprošlo, neobhájil byste to. Prostě musí to být za cenu obvyklou v daném místě a čase. A... Pokud očekávám nulový obrat jako OSVČ první rok podnikání, je lepší zvolit paušální daň nebo klasicky OSVČ. Tak tady záleží, jestli to budete mít jako hlavní. Pokud byste to podnikání měli jako hlavní, tak samozřejmě v tom režimu té paušální daně budete platit teďka tu částku nějaký něco přes těch 7 tisíc, takže když to zjednodušíme, tak prostě budete platit nějakých 90, 100 tisíc třeba těch, těch odvodů ale minimální a sociální zdravotní pojištění je taky jako 6 tisíc, takže vlastně u té paušální daně se platí ještě ta daň z příjmu právnických osob, která je tam, těch 10, která je tam tu stovku. Takže jako de facto byste ušetřili 1200 korun, pokud byste se rozhodl, že si uplatníte ty paušální výdaje. Protože budete mít tu nulu, budete platit minimální pojistné, které je zahrnuto i v té, i v té paušální daně v prvním pásmu, ale tam je zahrnuto ještě 12 na daň, ale vy žádnou daň platit nebudete, protože daňovou povinnost mít nebudete. Takže v tomhle případě by to byla nula. Pokud to máte 12 rozdíl, pokud to máte jako vedlejší, No, tak není vůbec co řešit. Uh, ani tu paušální daň byste vlastně nemohl mít, takže blbost. Uh, sit, uh, kvůli paušálu, limitu a uh, uh, situace OSVČ a SRO, kvůli paušálu a limitu a vše ostatním, a fakturovat na firmu je možné, nebo je jiné lepší řešení. Jo? Tak jako ono je to takové časté řešení, že máte nějaké to OSVČ a pak máte ještě to SRO. Tady samozřejmě přednost formy před obsahem, to znamená, že prostě můžete tím nějakým způsobem prostě zastírat jakoby skutečný stav. Takže když jste v této situaci, tak určitě jako doporučuji prostě rozdělit ty typy podnikání, prostě, aby nikdo nemohl říct, hele, vy tady ale jako fyzická osoba děláte to sami jako právnická a děláte to jenom z toho důvodu, abyste prostě optimalizoval, optimalizovali, daně. Takže činnost, zákazníky, jo, jako buďte, buďte prostě v tomhle jako opatrný, ale jo, jako rozumím, je to, je to, běžná činnost, je to jako běžná situace, kdy to jako zvažujete, že něco budete dělat jako OSVČ, něco jako právnická osoba určitě bych jako si dohlídla na to, aby, aby vám pak někdo nepláce přes prsty a řekl tak a vaše SROčko a vaši zaměstnanci udělali něco, co vy jste vyfakturovala jako fyzická osoba. Jo? Takže ano, určitě, ale striktně oddělit činností, aby to dávalo hlavu a patu, jo? Takže jasně, když budete provozovat konzultantskou činnost a e-shop, tak na e-shop si uděláte SROčko a konzultant budete na ičo ale takový to, že budete mít fyzickou a právnickou osobu, budete mít jednoho klienta a ob měsíc budete střídat faktury, tak kdyby na to někdo přišel, tak vám to jako doměří. Jo. Jako, jo. Je to smutný, ale prostě říct vám to, říct vám to musím. Je možné vyplácet si dvakrát stravenkový paušál? Ne, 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 nejde, nejde, jednou, <laughs> ale děkujeme za tip. <laughs> Osobeč a příjem z pronájmu garáže, nebytový prostor, znamená, že nemohu uplatnit paušál, uh, Takhle, když byste, to tady jsou dvě věci. Jo. Vy jako osovač uh, máte nějaké příjmy z podnikání uh, a, a zároveň prostě, uh, takže máte třeba, ty, jste jako ten konzultant, vydělal jste si ten 1 450 tisíc a zároveň jste uh, ještě jako někomu pronajal nějaký prostor. Uh, tak to je paragraf 9 a paragraf 9. Tam, tam se rozhodujete, jestli si v paragrafu 9 uplatníte skutečné nebo paušální výdaje. Podnikání daníte v paragrafu 7. Takže tady úplně nevím, jak to myslíte, případně se, případně se ještě, ještě, ještě doptejte. Zase prostě na začátku té prezentace na mě máte e-mail, dostanete e-booky a já se na vás budu těšit při dalším webináři a jenom ještě připomínám, a já jsem si to vložila tady na tu poslední stránku ty naší prezentace, že my od 1. prosince připravujeme takový program. Je to vlastně startovací program pro začínající podnikatele. Pro ty z vás, kteří třeba přemýšlí, že by začali jako podnikat, ještě jste se nerozhoupali, nevíte ano, ne, zvažujete prostě všechny plusy a minusy. Takže je to takový program pro začínající podnikatele, kdyby jsme nějakým způsobem chtěli jako podpořit a kus výhodněnou cenu za naše služby, ale zároveň jim v tom balíčku nabídneme i nějaké doplňkové kde jsme se domluvili s nějakými takovými výraznými tvářemi, ať už se týká nějaký e e-commerce, marketing a podobně. A součástí toho balíčku bude i takový vzdělávací plán, který budete moc využít a věříme, že vám pomůže v tom podnikání. Je to tedy pro začínající podnikatele, není to pro někoho, kdo podniká deset let jako fyzická osoba, a teď si založí to SROčko. Takže následujte, my to začneme určitě veřejně komunikovat. Pokud byste měli ještě dotazy k tématu, třeba na vaše konkrétní čísla, tak e-mail budete mít, tak mi napište, napište s prezentací, dostanete záznam a oba e-booky a já se na vás budu těšit na dalším webináři, který bude za tři týdny. Mějte se, ať se má podnikání daří. Nashledanou.